Dámy a pánové, vítejte u další epizody ze hry LA Noire. Dneska se do hry vrátíme zpátky k barevnému režimu, protože po minulý epizodě, kterou jsme si celou vyzkoušeli v černobílém režimu, aby jsme tak nějak se dostali do té atmosféry detektivky z 50. let minulého století, tak jste skoro jednotně hlasovali pro to, abych to zase vrátil do barvy. Takže už se to takhle udělal, no a bez nějakého dalšího pokecávání jdeme do hry. Gentlemen, I just got this handed to me. A hit-and-run felony at Ray's Cafe, 208 North Los Angeles. Got a patrolman on site. The coroner's on his way. Get down there, see if you can find any witnesses who can put a make on the car. Parker. Tak jo, takže viděli jsme nehodu, jasný nový důkaz, vozidlo z nehody, objekt nehody a Rayova kavárna, pravděpodobně kde se stala nehoda. Takže jdeme, nebudeme tady na nic čekat. Říkal jsem si minule, vždycky když vyrážíme na nějakou misi, že bych vlastně mohl možná prozkoumat policejní stanici, aby jsme se podívali, jestli tady vůbec někde nejsou třeba další noviny, aby jsme viděli nějakou tu animaci toho psychologa, ale pak si říkám, hej, jdeme hlavně řešit tyhle ty případy a prozkoumávat již tak okolní svět. Kde nakonec policejní stanice, kde začínáme každou epizodu, bude asi nejméně prozkoumaná lokace, kterou tu budeme mít. Zajímalo by mě, kde mám svýho kolegu, ono to vypadá, že teďko já tady jsem sám. Jestli z nějaký důvod tady byl, proč můj kolega nejde se mnou, tak to mi kompletně uniklo. Ale jdeme zase a vybereme si tentokrát klasický, nic nejde, aby mě to nezajelo hned. Vybereme si teďko tohle policejní auto, přeci jenom minule jsme jeli tamhle s tím, tak teďko, ať máme... Tak už jsem našel mýho kolegu. Promiň, no, jsem si to rozmyslel. Jedeme tímhle autem teďko. Takže klasika jako první samozřejmě, podíváme se, kam to vůbec jedeme. A vypadá to, že Rayova kavárna je tady. Jenže než tam pojedeme, my se nacházíme tady a směřujeme semhle dolů. Tak my pravděpodobně pojedeme první doleva a uvidíme, tady máme nějaký další pouliční zločin, takže samozřejmě, jak toho máme co nejvíc splněnýho, tak to splníme. Podívám se, jestli v té lokaci kolem nás, kde jsme teďko, se nám neotevřeli nějaký nový auta schovaný. Kde vypadá to, že máme teda jedno schované auto tady a pak Bůh ví kam až. Tam se myslím dostaneme časem, teďko tam nepojedeme. Takže náš první cíl bude tady Flower Street a jedeme vyšetřit nějaký pouliční zločin. Takže hurá do auta, klasika, jak už jste pravděpodobně zvyklí. Pokud bude rozhovor mezi tady těma dvouma v autě, tak aby vám to neuniklo, tak já to nechám běžet, ale jinak to přeskočím až na lokaci, kam teďko jedeme. Looks like the DA is gonna press charges. Anna Rodriguez might do time. I'll speak to the DA. She suffered enough. I don't know, Cole. She's an easy make, and the DA likes convictions. I'll convince him to let it go. How do you do that? I'll give him something better. Where the hell have you been? 4 punks been helping themselves to the suits. Oswald Jacobs? You work here? Goddamn right I do. I've been watching the place for 10 years, waiting for something like this. Calm down. Show us to the suspects. You go first. How about I back you up? Starý dobrý Jacob, práskač. Tak jo, jdeme, máme teda tady, tamhle. To jsou pravděpodobně jenom zaměstnanci, nebo co oni tady, to jsou gangstři, on má zbraň. OK, tak pojď. Je jich tady hodně. Tak jo, budeme schovaný ve krytu tady. OK, máme jednoho, výborně. Tyho výrazy, ty jsou super. Tak, dobříka, já doufám, že třeba je tady možnost, že vykrvácí nebo něco takového. Schovej se. Pelpři, hlavně to neumři tady. Tak, výborně, další, pojď, tamhle vzadu. Schovej se. Tak, pořád máme... OK, ona tady utek, jdeme se podívat ještě tady na druhou stranu, z téhle strany. Schovej se za auto, pěkný. Tady máš, dosad pěkně, výborně. A další. Nice, to byla pěkná rána. Tak jo, dělej, běžíme, Felpsi, pojď a schovej se tady za sloup. Kde on je, tamhle. To by se možná mohli dát do ruky, ne? Pojď do mene. Nádhera.
Nádhera. A někdo je tady nahoře? Kde je nahoře? OK, tam Bůh ví kam utekli, dělej, běž Phelpsi. Jdeme za kolegou, jdeme za kolegou. Jak za mnou? Já musím mít první, to ne. Můžeme zvednout zbraň, no tak moment, to zvedneme zbraň. Pojď sem. Posypiš. Ani jsem nic neudělal, vypadá to, že kolega ho teda dostal, výborně. Car 11K. Shots fired and suspects are down. We're code 4 here, but I'll need an ambulance at 536 South Figueroa Street, Holcher's Textiles. Also notify a supervisor and the coroner. Takže 4. ze 40 máme dokončený, ještě nás jich hodně čeká. A máme tu zase na výběr, koukám, tohle auto a klasický policejní. Budeme pokračovat klasickým policejním, kde když se mrkneme na mapu, tak nevypadá to, že bychom teda tady měli další úkol a to znamená, že pojedeme asi rovnou sem do Rayovy kavárny. Detectives, over here. Cole Phelps, traffic. What have we got? Thick as a white male named Lester Patterson walked out of the bar and into the street. Car hit over there and he ended up here, dead on impact by the look of it. Have you canvassed the area? The only one with anything useful to contribute is the young lady over there. She lives above the bar, named Shannon Perry. No, it's not a stage name. 24 years old, she left Kansas to follow the Yellow Brick Road. Is that so? We'll take a formal statement later. Right now we're gonna take a look around. Takže výborně, máme teda jednoho svědka a samozřejmě promluvíme si i s lidma v baru a napřed ale prozkoumáme veškerý stopy, co tady jsou. Tak, nazdar šéfiku, měl by se podívat na tělo. Neměl šanci. Zdá se mi, že tady toho doktora už známe už z naší vlastně druhý mise, co, jak tam dělal fiktivní vraždu vlastně a stejně taky tam do toho... Jo, pardon, já tady z toho rozšlapu všechno. A vlastně tamhle toho fotografa taky známe, ten nás nemá rád. Takže co bychom vlastně mohli udělat jako první? Skočit mu do kamery, ne? Promluvíme si s tebou? Nepromluvíme si s ním. Já věděl, že ho otrávíme, jo, s ním asi kamarád nikdy nebudu. Tak jo, začneme tady s Ačkem teda. Takže máme tady brzdný stopy. Brzdy předtím, než narazil do naší osoby. Bčko, tady se stala teda ta nehoda, jasně. A tělo odletělo pěkně daleko, to muselo jet pěkně rychle. OK, máme tady další, tyjo, podívej na to, kam až odlítlo to tělo a potom se tady sklouzlo po té silnici, fuj, to je hnus. Velebnosti. Body traveled a good 20 feet. Je 6 metrů. Jako ta brzná čára moc nebyla, ale dlouhá teda. A jdeme se teda podívat ještě na tohle tělo samozřejmě. Tak a jako první jdeme teda do kapec. Jdeme zase do kapec zjistit nějak identitu tohohle z toho člověka. Má tam pořád peníze, výborně. Lester Patterson, ok, na řidičáku. A zkontrolujeme i peníze, když tak si je vezmeme samozřejmě. Kdyby to šlo. Aha, tahle hra stojí za prd. Tak jo, dobrý, ty je dobrý, $2 nebo 3 tam byly, nevadí. Tak jindy. Tak ukaž, co máš v druhý kapse, pane. California Fire and Life. Oh, ok. Každopádně si akorát zvednul pojištění na 16 000, to si dělá srandu. Jinak v téhle době nový auto stálo 2000, jo? Ten Packard třeba, co jsme vyšetřovali v minulý epizodě. What have you got on the victim? From all reports, he was intoxicated at the time of the accident. I'll know how intoxicated once I've done the autopsy. Looking him over now, I'd say he died on impact. What about the chest wound? Isn't that inconsistent? Very common in auto injuries. Look for a car with a prominent hood ornament. Those things are killers. Výborně, takže teď víme auto, pravděpodobně budeme moct nějak užit list, jaká značka auta by to mohla být, který totiž koukal znak značky vepředu na kapotě. A máme tady klobouk, se kterým uděláme něco? Ne. Každopádně nevšiml jsem si, že on by měl prstýnek zásnubní na ruce a myslím, že ono to v tom řidičáku psalo, že je ženatý.
Což vlastně my se možná můžeme podívat semhle, stopy. A do peněženky, peněženka... OK, tady nám to neřekne nic. Koronerova zpráva a vozidlo z nehody. Jasně, zatím nevíme. Tak jo. Podle videa my jsme teda viděli, že je červený kabriolet, ale pravděpodobně budeme dělat jako, že to nevíme a musíme to vytřískat nějak. Slušně se zeptat naší svědkyně. Tak kde je náš svědek? OK, tohle je všechno uzavřený. Tamhle je vzadu, OK, chvilku jsem byl ztracený. Miss Perry? Yes? I'm Detective Phelps. This is my partner, Detective Bukowski. Takže zeptáme se napřed, co všechno ví, a pak půjdeme do detailu. Can you tell us what happened? Well, I came to the window because I heard people arguing downstairs. OK, vypadá to, že má pravdu. Pravděpodobně nový svědky budeme mít teda. And what happened? I saw a car hit that poor man and knock him down the street. Takže se zeptáme asi na detaily o vozidle. What kind of car was it? A dark red Lincoln Continental. Slečna se vyzná v autech, výborně. Ale mohli bychom dát pochyby, jakože víte to jistě? Nejsem si jistý, zkusíme pravdu. Did you see the license plate? Only the first 3 letters, I'm afraid. To nám velmi pomůže. 3, 8. Tak výborně, děkujeme. A jsem rád, že jsem jí teda řekl, že má pravdu. A zeptáme se na hádku. A k nám identifikuje naše 2 možný nový svědky tedy. Tell me more about the argument you heard. Well, there were 2 voices. A man and a woman. That's all. A holka vypadá, že má... Jo, možná pochyby, zkusíme. Why are you holding out on us, Miss Perry? I'm sorry. I was hoping to tell my story to the newspapers. I'd like to get my picture in the paper. Trying to find work as an actress and things look pretty difficult. Cough it up, sister. We don't have all night. People arguing? They were husband and wife. I could tell by what she was yelling. Intimate things. Very embarrassing for the man. Thank you, Miss Perry. Your information has been very helpful. You can go now. You really think so? I hope you find that driver and put him away. You certainly got away with the dames, Phelps. Give it a rest, Bukowski. Let's see what the patrons have to say. I'll take the bartender. You work the rest of the room. Je ale oportunistická ženská, tyho chudáka zajeli a jak se na tom chce přiživit. To se mi nelíbí. I'm Detective Phelps of the LAPD. How can I help, Detective? Your name would be a good start. Dudley Lynch. Hired help. I run the place when the owner ain't around. Where is the owner? He stepped out. Somebody had to take Lorna, Mrs. Patterson, home. Takže asi jako první začneme tady s hádkou zaslechnutou v baru. A witness overheard an argument. Lester and Lorna. There's nothing like airing your dirty laundry in public, is there? OK, tady s tím si teda vůbec nejsem teďko jistý. Já bych dal jako, že ano, pravda. Ale jsem tam, jak on kouká, jakoby doleva, doprava. Vždycky v téhle hře, když mluví na 100% pravdu, tak se skoro ani nehnou. Takže já myslím, že tohle je asi jakoby tel, který nám říká, jo, možná pochyby. Why was Lorna Patterson in such a hurry to leave? What is going on here? Lorna was pretty upset, so Leroy took her home. Lorna and Leroy are close. They've been talking about opening a new bar. Leroy. Leroy Sabo, the owner. How long have Lorna and Leroy been talking about this new bar? Who knows? I just served the drinks. Zase pochyby určitě tohle z toho. Bartenders hear all sorts of things. Are you gonna tell me, or do we have to start playing rough? When Lester was drinking, he treated Lorna like dirt. He gambled away all their money. Lorna pitched Leroy about the bar. I don't know how interested he is. Is Leroy doing well? Hell no. The only thing keeping this place afloat are the poker games. What can you tell me about the accident? Not a lot. It was busy in here, and all I heard was the impact. Tady to bych dal určitě teda, že kecá. Why are you lying, Lynch?
What are you covering up? Is that the best you've got? You expecting me to confess to being the driver? Tak tohle to se nám asi nepovedlo. Sorry, my mistake. So what was he doing outside? It's against licensing regulations to drink on the sidewalk. Lester and Lorna were having a fight. The owner made him take it outside. It was pretty ugly. OK, konečně myslím, že jsem pochopil, jak tahle hra funguje. Když dáte, že pochybujete, tak mu teda řeknete jenom hej, no tak vysypeš v něco, určitě něco zatajuješ. Každopádně, když mu dáte, že lže, tak podle mě potom teda máte možnost na výběr vybrat jeden z důkazů, který jste zatím pozbírali. Takže takhle snad to funguje. No každopádně máme tady spojení s obětí. Do you know the victim? Yeah, Lester Patterson. He's a regular here, or he was. Not one of your favorite customers? Lester was special, but not my kind of special. Was Lester drinking alone? No, he came here with his wife. She didn't seem too interested in the booze, though. Thanks for your help, Lynch. I'm gonna need you to sign a statement with the patrolman. Sure, no problem. You get anything out of the regulars? They weren't giving too much away. They liked watching Lester and Lorna go a few rounds every other day. And Lester was a fan of the love tap. Takže teďko po tohle bychom se asi mohli podívat na veškerý teda stopy, co tady máme. Tohož máme teda červený Lincoln, jeho peněženka, koronerova zpráva, která nám teda říká pod vlivem alkoholu, zranění hrudníku, způsobil znak vozidla. Byla tady teda hádka, která jasně před nehodou, což možná se Lester chudák rozhodl potom, že způsobí sebevraždu, těžko říct. A máme tady Lynchovo prohlášení, obchodní stavy a mezi majitelem teda a manželkou zesnulého. OK, další lokace, pravděpodobně pojedeme, jsme v kavárně teďko, mohli bychom jít teda domů za jeho manželkou a zkusit jí vyslechnout, co víme, takže asi tam vyrazíme. Ještě vlastně, než bychom tam mohli vyrazit, tak tady jsou noviny, které jsem tu málem minul. Courtney, come in. Have a seat. Thanks, doctor. How are you finding working at the clinic? It's, fine. Are you sure? Can I be honest with you, doctor? I would hope so, Courtney. I was hoping that the therapy would be more beneficial. Treatment can unfortunately be very long-term. So many of the patients here are addicts, doctor. Many of them have been for years, Courtney. In the past, these people were condemned to sanatoriums. If we can reveal the root of the problem, then we have a chance to help them. And until then, they stay sedated? Do I detect a hint of reproach, Courtney? I was expecting more, doctor. I'm sorry. I don't mean to criticize. Part of being a physician, Courtney, is learning to be patient. How is it possible to keep so many of them on their medications, doctor? Many of their addictions are illegal. Oh, many things in life are gray, Courtney. What may on the surface appear to be illegal is actually of benefit to society at large. Já vám to říkal, z něj se ukáže zlej Doktor X. Tak jo, OK, jdeme dál. Možná ještě prozkoumáme teda, co máme, hele, 3 noviny ze 13 celkem. A podíváme se, jestli tady není ještě něco. Máme tady teda pokrovou místnost vlastně, co říkal. Máme tady ladies, tady máme gentleman. Co je tohle za dveře? Tady nevíme. Můžeme použít telefon. Chci použít telefon? Zjistím, jestli ho chci použít. Operator, message for KGPL. Putting you through now. Phelps, 1247. How could I help, Detective? I need to run a partial license plate, 3 Charles 8. Cross-check possible Lincoln owners. Suspect vehicle is a red Lincoln Continental. Just a moment, Detective. Only one possible make on that license. Registered to a William Shelton, 738 West Temple Street. Thanks, ma'am.
Výborně, vlastně přesně proto jsem chtěl telefonovat, aby jsme dostali majitele vozidla, takže máme hned další lokaci, kam se můžeme jít podívat. A to jsem chtěl jít jenom do té pokrové místnosti. Jdem se mrknout, jestli tady máme něco. OK. Tady se podíváme taky, jestli venku něco není. A tady máme pokrovou místnost, klasika, samozřejmě máte kukátko ve dveřích, jak jinak. A proto všichni chodí k Rayovi. OK, máme tady nějaký důkazy, co bychom mohli najít. Tady nevypadá to, že by tu něco mohlo být. OK, jestli tady nemají nějaký dokumenty, doklady, nic takového. Jak chilluje hned tu týzgy, opřenej, neflákej se. Takže tohle to máme, tam nebylo nic a podíváme se, jestli ještě tady někdo třeba něco nevyhodil. Nějaký důkazy. V každý správný detektivce se přece hrabou v tom, ne? V koši. Tam je vždycky nejvíc důkazů, tak zjistíme, jestli něco i tady není. Ale nevypadá to, že by mě to tady nechalo s něčím interaktovat. OK. Máme tu teda další nůž, pojď sem, já se potřebuji podívat na značku. Knife covered in blood. Could be a steak knife. This is a hit and run case, Phelps. Anyone could have thrown away a kitchen knife. In any case, we'll want tech services to scrub the alleyway before they bag the knife. Radši najdeme více důkazů, proč ne? A tady už asi nic není. Co by mě ještě zajímalo, jestli teda můžu vylízt nahoru. Samozřejmě v rámci případu. Ale jako nevypadá to špatně takhle, ten měsíc táhle zádu, tyhle ty ulice. No nevadí, OK, jedeme do auta a jako první pojedeme teda nakonec vyslechnout majitele. Jo, podívej na mě, jak jede borec. Trénink v armádě se nezapře. Ale teďko si dáme tady lokace a nastavíme teda místo Dům Patisnových, dáme na Sheltonův. Sheltonův bude nastavit jako cíl, výborně. That's the son of a bitch right there. William Shelton? Yes? It doesn't look good, Shelton. You packing your bags and making a run for it? You know why we're here. Yes. The accident. We've got witnesses who can put this car at the scene, not to mention the physical damage. This is open and shut, Shelton. Tak jo, máme tady další automobilovou honíčku, jedem. Ale v tom videu každopádně, co jsme měli na začátku, tak se mi zdálo, že řidič byl žena. Byla žena. Opatrně. Enough games, Phelps. Take this guy out. Tak dělej, musíme ho zničit, to je boží. Ty málem jsem porazil chodce, to jsem opravdu nechtěl. Tak dělej. Lay into his wheel arches. Come on. No wonder he killed someone driving like this. Tak mám mu to narvat do blatníku. Dělej. Fuj, přežila to hoj. Už jsem se lek, že jí smeteme s Mikem. Tak, tady máš, kamaráde. Show me your hands. How does a vehicular manslaughter rap sound, Shelton? I hit him. I admit it. I just panicked, but it wasn't my fault. What do you mean? The guy jumped right out in front of me. He came out of nowhere. There's nothing I could do about it. Why didn't you stop? I've had accidents before. That's it. We're done here. The DA is gonna love you. They weren't all my fault. I'm a surveyor. I need my license for my job. There were people around. A woman and a man were standing right next to him. I thought they could get him to a hospital. I'm telling you, it's not my fault. The guy is dead, Shelton. You can't be serious. William Shelton, you're coming downtown. We need to talk about a manslaughter charge. Leave the coroner and the paperwork. Procedure can wait. We should probably go speak to the wife and let her know what's happening. Okay. You become all hard at the prospect of paperwork, don't you? OK, vážení, takže já už myslím, že začínám mít tak nějak tušení, co se tady asi děje. Podle mě, on ho srazil s tím autem a on přežil. Ale oni ho nakonec ubodali, ta jeho manželka.
aby to vypadalo potom, že zemřel díky té nehodě. Uvidíme. Samozřejmě stejně jako vždycky se ale podíváme na mapu, jestli tady náhodou není pouliční zločin, což jeden tady krásně máme. Takže pojedeme akorát tady Main Street, pojedeme krásně dolů a potom na 9. ulici se dáme doprava. I don't know what you're talking about. We weren't doing nothing. I've seen you little sons of bitches prowling around my store. I'll show you. I'll teach you not to. Sir, drop the weapon. You've been drinking, sir. You don't really want to. 3 times I've been robbed. Ain't nothing gets done about it. Look out, more of them. Put them down. Enough games, Phelps. Take this guy out. Watch it. Move, move! Kill a cop, and it's the electric chair. 11 King calling KGPL. I've been involved in a shooting. Suspects are down. Need an ambulance to 540 West 9th Street. It's code 4. Notify a supervisor in the corner. Tak tohle to bylo trošku smutný teda. Chudák policista. Chudák majitel obchodu. No ale znáte to, jak se to říká. Svět se točí dál, no a my pokračujeme v tomto příběhu, kde vyrážíme teď rovnou za manželkou. Yes? Hello? Mrs. Patterson. Is this about my husband? We're investigating the incident, ma'am. I see. Come in, won't you? Can you tell me what happened? What's to tell? He got hit by a car and now he's dead. You don't appear to be too upset about the fact. Lester and I met on a furlough in '44. We got married that weekend. People don't understand it now, but that happened a lot back then. I see. So you probably did well to stick it out this long. What's that supposed to mean, mister? I think it's about time you left. I have someone here, I and beg your pardon? You're gonna have to run that one by us again, sister. It's okay, Lorna. I'm Leroy Sabo. Well, well. Nice to see you're comforting the grieving widow, Mr. Sabo. All right, wise guy. Do you have any intelligent questions you would like me to answer? You can confirm Mrs. Patterson's story. Lester lost at cards. He was kind of hard to control when he lost his temper. He turned without looking and walked right out in front of the car. It wasn't good. What's your relationship with Mrs. Patterson, Mr. Sabo? We're friends. Good friends. You expect me to believe that? Look, I was filing for divorce. Mental cruelty. Lester could be a mean son of a bitch. And Lester knew about that? No, I hadn't told him. Well, hasn't this worked out well for the two of you? I feel almost bad for busting in on this little rendezvous. Takže asi jako první se zeptáme na ten vztah s Leroyem. The bartender said that you and Leroy were planning to go into business together. Can you explain how you'll get the money to do that? I have a little money saved away. Sabo has no money. This place can't be worth much. Where is the money coming from? My father left me this house and some money. Lester took out a second mortgage. I held on to the money and kept my mouth shut. And that's all I'm going to say on the subject. Se to pokazili, jo. Já jsem měl dát, že přímo kecá a měli jsme ukázat vlastně to navýšení té pojistné smlouvy pravděpodobně. No nevadí, dáme povahu hádky. You were arguing in the bar and on the sidewalk? We were always arguing. So what? Admit it, you were baiting him, pushing his buttons. We can easily get the full story from the regulars in the bar. All right. Lester was playing cards out back. He lost, of
course, and wanted back in. He suggested I earn the money on my back to get a mistake. That was the proposition he was putting to his so-called buddies. So maybe I was a little angrier than usual. Let's just say I took exception to his idea. How did the car come to hit Lester? He walked straight into the path of an oncoming car. Ok, tady určitě kecá. Ale já zkusíme lež a když tak potom dáme pochyby. You're lying, Lorna. You pushed him in front of the car. If you think you can prove that, I suggest you arrest me now. Jo, potvrzuje se, co jsem řekl. Prvé teda, když dáme lež, tak si vybereme jeden z důkazů. Ale žádný tady vyloženě nemáme jako důkaz, co bychom mohli použít. Zakrvácený nůž bychom možná mohli zkusit. A to není jako důkaz v tom, že ona ho strčila pod to auto. To bude určitě špatně, ale třeba to nějak na sebe navazuje. Že OK, nestrčila jste ho pod auto, ale dodělala jste ho nožem, holka. I would have loved to push him under a car many a time, but not this time. We're leaving, Lorna, but this doesn't add up. We'll be keeping an eye on you. Tak jo, tohle jsme pokazili, jak jsme mohli. Každopádně máme tady zase ikonku telefonu a zavoláme si někam. Kam si chci zavolat, tak to zjistím, až si tam zavolám. Kde je ten telefon? Operator, give me dispatch. Putting you through now. Cole Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? Any messages? Just one detective from the coroner. Message reads, Phelps, see me at Central Morgue immediately. Results of the Pattison autopsy. Thank you. Takže výborně, můžeme takhle kontrolovat zprávy, což pravděpodobně bude novinka ohledně toho nože, že ano, že to nakonec byla opravdu vražedná zbraň. Tož i když ten blbec hlupák ujel prostě, tak doufám, že za to nedostane 10 let. Proč klepeš? Nemůžeš jít, tečko. Doufám, že přifaříme tu vraždu tady těm dvou. Podle mě jsou na 100% to udělali oni. Ale ještě nevím, jak to teda jinak dokázat. Zkusíme si možná s ní znova promluvit. Ale už mě ta hra ani teďko nenechá s ním ani nějak komunikovat. Dobře, tak jo. Zpátky teda do auta. Samozřejmě se mrkneme na mapu, jestli tady není zase nějaký pouliční zločin, což teďko tady není. Takže jedeme hurá semhle hned centrální márnice. The women don't find you handsome, they should at least find you handy. We can put the driver in front of a judge in less than a week. You'd be making a big mistake. Run that by me again? The victim was dead before the car hit him. 2 puncture wounds to the right side of the thorax. Second puncture reached his heart. You're kidding me. Been doing this job 23 years, son. No one's ever laughed at one of my jokes. He was stabbed to death? Long, sharp knife. Length of a bayonet. We found a knife in the alleyway. Where is it now? Was it bagged? By Patrolman Kaplan. Perfect. I'll get you a definite match. Jesus, we got him. Murder 1. We were right there and they tried to stare us down. Now they'll both get the gas chamber. We have the knife, we have the coroner's report, and I bet we could roll Sabo as a witness. Let's bring her in. Tak výborně, do plynový komory s nima prej, jo. Tak jdeme na to. Hey, fuck you! Jsem udělal! To bylo na mě, já jsem mu tam asi našlapal. Takhle na mě řval slyšet, no to je jedno. Tak, podíváme se, jestli se tady můžeme vzít koronerovo auto. Můžem, to si děláš srandu? OK. Tak teďko už ho ale nechci. Teďko chci ještě zkusit, jestli si můžeme vzít tady sanitku. Takže my pravděpodobně si můžeme brát tady auta, jaký se nám zlíbí víceméně. Nádhera. A takhle si je odemykáme krásně. Otevřeno 8 z 95. Nádherná práce. Jenomže z toho nakonec taky vylezeme. Ale tady máme policejní auto, který mu blikají 4 blinkry u toho mostu, u toho tunelu. Ale nepůjdu tam asi, nepůjdu tam. Ale my každopádně zůstaneme u policejního auta, aby jsme když tak mohli dostat hlášení, že se někde děje nějaký ten zločin, aby jsme ho právě mohli splnit.
No a teďko hurá teda zase za tím párečkem zamilovaným, vražedným. Spoken to the coroner, Mrs. Patterson. He confirmed your husband's cause of death. We'd like you to come downtown and answer some questions. It wasn't me. It was Leroy's idea. Leroy stabbed him. I had nothing to do with it. Where is Leroy now? He's in the bedroom. You're very good, Lorna. Put the gun down, Leroy. If you do something stupid now, you don't stand a chance in front of the grand Nice of you jury. to give me up, sweetheart. All that whispering in my ear, telling me how we had to get rid of him, how good it could be, all the money we could claim, all that planning, how to get him into the street, how to make it look like an accident. For God's sake, you had Leroy, all shut the up! bases covered, baby. I have nothing to do you with it. You think I'm gonna fry for you, He's Lorna? a crazy man. Shoot him. Shoot him, for God's sake! It's too late, Salvo. OK, tak jo, utíkej, kamaráde. Takže s ní to máme vyřízený, výborný. Pojď tam určitě, on mi uteče v nějakém autě. Podle mě po mně střílet nebude. Nebo se pletu. Jo, utíkej. Jo, že já jsem měl střílet po něm, ale ne, zkusím to. Tak, OK, máme ho. Asi jsem ho možná měl zkusit jakoby zajmout, ale myslím, že takhle máme případ taky vyřešený. You look spooked, Phelps. I thought you'd been under fire before. It never gets any easier, Bukowski. So, I give you a hit and run, you bring me back fraud, conspiracy, and first-degree murder. This is how a good detective operates, Phelps. You take nothing at face value. You keep digging and asking questions until you get to the truth. You got some sharp elbows on you, detective. I like that. Keep up the good work. Takže máme to za sebou. Škody ve městě 280. Ale to jsem nebyl já, to jsou zase lži. Na mou duši, na psí uši. 288 dolarů, nikdy. Případ uzavřen, 4 hvězdy, zase nemáme 5 teda otázky, 2 jsme spackali a nalezený stopy teda 1 nám chyběla. Další návštěvou Rayovy kavárny byste zjistili, že se Leroy chystal udělat, aby se vyhnul vězení. To je škoda, měli jsme tam zajet, ale to je jedno. Taky by mě zajímalo, kdybychom ho nezastřelili, tak jestli bychom se dostali třeba k nějak k výslechu a byli schopni ho usvědčit, to mi když tak dejte vědět, jestli se to někomu z vás povedlo, protože myslím, že tady možná je více šancí, jak tohle splnit. Tak jako tak, další epizodu máme za sebou. No a teďka už jenom, pokud jste ještě tak neudělali a dostali jste se až sem, dejte tomu prosím palec nahoru, určitě tím pomůžete videu víc než tušíte. Samozřejmě, pokud chcete vidět víc a ještě neodebíráte, koukejte to změnit. No a než tohle ukončím, chtěl bych taky poděkovat všem členům za jejich neuvěřitelnou podporu, speciálně vypečeným kachňákům Honzovi Krugersovi, Lakosákovi, Tadeášovi Petrovi, Aleně Stamis a Honzovi Sokolovi. A pokud i vy se bavíte na tomhle kanále a taky byste ji chtěli podpořit, stačí zajít dolů pod video, kliknout na tlačítko připojit se a tam si můžete vybrat jednu z několika možností. Tak jo, díky za váš čas, mějte se fajn a u dalšího případu. Čau!